já vím, že doma je to nejlepší a že tam to všichni známe, no tak se zvedněte, nechte DVDčka DVDčkama a pojďte do kina. Stanové mestečko je veľmi dôležitá vec pre hociaký festival, aj filmový, hlavne keď je to takto akože v letných mesiacoch. Tak sa mi to tak spája s festivalom, že spať v stane, hlavne aj sme v tom ako centre toho diania. What movie is my favorite? Oh no, I cannot say that. No, it's gonna be hard, I guess, because there are a lot of good movies and it's gonna be a hard mission, I guess. Já bych určitě doporučil Out, který je tady v soutěži, je to slovensko-český film a je to jeden z mála filmů, který má nějaký styl, který je překvapující. Na středu odporučám samozřejmě jeden z mojich filmů, který se volá Po vojně a Nerita Zambrano, je to talianská prvotina. Já už jsem byl oceněný hodněkrát, ale nikdy jsem nedostal cenu za něco, co bylo nějak kontinuální. Tak je to takový mezi zastavní pozoruhodný s tím, že si někdo třeba všiml dlouhodobě té práce a nevnímá to skrze jednu věc, ale že to je prostě ten, který je herec a to je hezký. Teraz se v Košicích dějí velké věci, Art Film je jeden super, fantastický festival. Zatím to vyzerá velmi slubně, překvapujúco dobrá je účast, myslím si, že ještě bude narastat.